Zdeněk Kolář po vítězství ve čtvrtfinále tady na ATP Challengeru v Popradě, když porazil rakouského hráče nasazenou semičku Denisa Nováka v poměru 6-2-6-2. Tak Zdeňku, jak byste to zhodnotil dneska? Tak si myslím, že jsem zahrál dneska opět výborně, za což jsem rád. Dobře jsem servíroval, pohyboval se, hrál jsem rychle, bez chyb, takže dopadlo to tak, jak to dopadlo. Asi hodně vám pomohlo to, že jste dokázal soupeře breaknout hned při jeho prvním podání. Sice jste se tam nějakou dobu tahali, nějaké gameboly, breakboly tam byly, ale nakonec jste to zvládl, tak to asi hodně pomohlo. Jo, tak určitě to pomůže, když člověk začne breakem a pak vlastně vede, tak se člověk trošku uvolní hned ze začátku, takže to vždycky takovýhle break velice pomůže. A v druhém setu to bylo prakticky to stejný. Tam jsem si to sice hned prohrál, ale vzal jsem si ho hned zpátky, takže určitě to vždycky takovýhle start pomůže. První set jste vyhrál 6-2, přesto ve čtvrtém gemu tam jste přišel o podání, tak jak jste to tam viděl? To už si ani nepamatuju, ale je to prostě antukový tenis. Tady člověk prostě musí hrát každý balonek, tak jak soupeř má na liternu šance, tak já si ty šance připravím, takže ani bych pravdu řekl, vůbec nevím, co tam bylo. Co jste si říkal, nebo s čím jste šel potom do druhé sady? Tak už je hrát to stejný, rychle, hrát rychle, pokud možno bez chyb, pohybovat se dobře, být aktivní, a to jsem dodržel. Co druhý set, co tam rozhodlo? Já si myslím, že tam rozhodli, když jsem ho hned breakl, pak jsem si to prohrál, tak ten druhý break na 2-1, jak jsem ho breakl, tak to si myslím, že určitě rozhodlo celý druhý set. Překvapil vás něčem soupeř dneska? Asi úplně ne, vím, co hraje, možná jsem myslel, že se bude trošku líp pohybovat, ale hrál jsem celkem rychle, tak možná tomu dělalo problémy, ale určitě mě ničím nepřekvapil. Vás tady čeká ještě dneska zápas v deblu, tak jak se cítíte, jak tam vidíte šance? Cítím se dobře, tak dám si obě něco z regeneru a pojem s Romanem na to. Já se na takový čtyři vždycky těším a doufám, že to zvládnem. Tak jo, díky a přihodně štěstí.